Ahoj z Karlových Varů. Já vás vítám opět po roce, tady se čtení tě mění a jenom vás chci pozvat do Smetanových sadů. Tady do Mall Parku, jenom za mnou si můžete dát fantastické jídlo, dobré pití. Tady právě zpovídám své hosty, jak vidíte tam někde v pozadí za mnou jsou ještě Tata Boys, kteří se tam dávají něco dobrého. Dneska jsem tady měla Tata Boys, předtím tady byl ještě Michal Vývek s Matějem Rupertem. Taky nás čeká Ester a Josefína, terapie s dílením, Jakub Kohák, budeme tady mít Miloše Urbana a na samý závěr ještě krásné, nebudu říkat malé, protože to je velké překvapení jistě, zatím ještě neprozrazuju, čekáme vás každý den od 14 hodin. Já konkrétně s mými hosty tady v Mall Parku ve Smetanových sadech. Těším se na vás.